Je tu pan Odvárka? Je, tak je to dobrý, z nejhoršího jsme venku. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Havelka. Jiří Havelka je herec, režisér, ale taky učí na DAMU. A dělá toho tolik, že jsem si tady udělal na to výpisky, protože to si vůbec nelze zapamatovat, co vy všechno děláte, a s ohledem na váš věk je to až podezřelý. Ale tak já si to jenom tak s váma bych projel, jo? Jo, jo, jo. Čili začínal jste tím, že jste si udělal režii na katedře alternativního a loutkového divadla. Jo, jo, jo. To odpovídá. To odpovídá. No a pak to začalo, že jo. Pak jste režíroval ve studiu Y, v Davidském divadle, v Hadivadle, pak jste hrál hlavní roli v televizním filmu Herbert v ringu, pak v dalších filmech, v televizním seriálu Zázraky života, tady na Primě, v divadle na Zábradlí. To já bych tady mohl číst hodinu. Jo. No, ne, no. Ale a pak jste si napsal svoji věc, založil jste sdružení o 105, že jo. Ale to je krásný, že jste tak plnej takového tvůrčího entuziasmu. No, a to podstatný tam ještě není vůbec. Tak ještě máme dál. No, no. Co vy tam považujete za podstatný? Ne, no, asi ty divadelní režie hlavně. To, jo, tak ono je to vlastně, ono se to týká divadla. Taky všechno. Tady jste dělal farše, že jo? Taky, tady hrajeme taky, no. Tady jste dělal taky, nebo dělal Česká liga výjimečných a nepérák, představení korekce. To dostalo to ocenění na České taneční platformě jako taneční inscenace roku. To je taky pravda, no. Vy děláte i taneční jako představení, jo? Trošku, no, trošku taky. A nemáte někdy výčitky, že spousta lidí by se taky ráda uplatnila a vy jste takový jako vyžírka? Já už jako zpomaluju, no, už to malinko, už to brzdím. No. Ale jako nemám, to oni vždycky nabídnou mě, tak já to přijmu, no. No, tak to chápu, když vám to, já nevím, a proč vám to nabízejí, víte už? To se neptám, to je pravda, no. No tak já myslím, že je možný, že to děláte dobře, to se nedá vyloučit, že jo. V divadle na Zábradlí hru Šílenství. Teď už o vás vyšla kniha, tady koukám. Ne, to ne, to ne, to máte špatně. Vyšla kniha o Havelkovi a jeho uměleckých souputnicích Šťastná generace, režiséři z Alterny. Jo, tak ale není to jenom o mně. Jo, vy byste chtěli jenom o vás. Že by vyšel Atlas Havelků. A prosím vás, a v soukromí taky takovýhle samý štěstí? Ne, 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 tam je to složitější. Tam je to, jo, zaplať pámu aspoň někde. Já myslím, že taky to tam takhle padá všecko. Ne, ne, tam to je občas úplně mimo. No, ale občas úplně mimo, no, tak to je normální, no. Ale tak ono takhle, ta vaše práce a to vytížení a ten široký záběr, tak to samo o sobě přináší komplikace do osobního vztahu. Kdy jste doma? No, moc ne, moc ne. No to vím, že moc ne, no. Já se ptám, kdy? Kdy jakoby k ránu a k večeru hlavně a přes noc. Žijte k ránu a k večeru a přes noc, ale to by bylo rychlejší říct, kdy jste pryč teda. No, odpoledne. No přes den. Přes den. Přes den. No a partnerky, jak na to reagují, že jste takhle pořád pryč teda? I když vy říkáte, že k večeru a ráno jenom. No jako někdy blbě. A někdy taky moc nejsou doma. A vy jste měl herečku, partnerku? Taky, no. Taky? Taky. No takhle. No. Jo, no, jo. Jako z hlediska profesní sady, která profese byla nejzajímavější? V rámci partnerek? Hm. No, já jsem toho moc mimo ty herečky nezažil, tak nevím, že úplně... No, nebo... Je vidět, že jak jste jako říkal, že nějaký... to přijmete a dáte pauzu a... to ne, no a vždycky jako samozřejmě nějaký jako... No, je to těžké, když člověk zkouší to divadlo, tak je opravdu si velmi blízko, vy to znáte, že jo? To znám, no, a to znám dobře. No, to znám výborně. A to u ty činohry zdaleka si myslím, že tolik ne, u toho autorského divadla je to jako takový složitější. Ale což je jako, nemluvím tady o tom, co asi vy myslíte, to ne, ale je pravda, že ty partnerky většinou byly z nějakého jevištního, scénického umění. No, ale jako, tak já to vždycky vysvětluji lidem, to byste mohl vysvětlit vy, oni na to koukají, že herci jsou takovýhle zvířata. Že se pořád vyměňují a tak, ale ona chodí na ministerstvo dělat sekretářku, no ale ona tam nemá nikdy scénu s náměstkem, že by jí kolíbal nebo něco, no, že jo? Nebo že mají scénu pod stolem s vášnivým vyznáním a kdyby jí měla, tak je náměstek její a ona jeho třeba, že jo? No. Ale oni tomu lidi nevěří, že se tomu dá podlehnout.
No, a tak já myslím, že to není víc než v jiných profesích, ne? Tam taky jako dochází k nějakým rošádám a tak. Jako, taky, no, tak, ale není to tak samozřejmě těch příležitostí. Korona těch ministerstv, když jste o tom mluvil, že jo, na začátku. O tom jsem mluvil, no, tak to jo, to bylo. No a tak vidíte, že ten čas na to nebyl připravený vůbec. Ještě toho úplně. To sebralo, že jo. Je teda šťastný, no, ale jako. Jo. Já myslím, že je šťastný. To víte, vy jste ho tady měl? Ne. To jsem nesmí teďku. Ale. Ne, ona by ho nepustila, že no, jo. Musíte vyjednat s ní a jí dát kabelku a... To, on o tom nerozhoduje. On má pohodlný život, on nic nerozhoduje. Musí být na telefonu, že jo. No. To a teďko jste s nějakou partnerkou? Teď jsem, no. Jo. A ten vztah, vy nemáte takové nečasoidní? Ne. K tomu neinklinujete vůbec? Ne. Co si tak pamatuju z těch odposlechů, tak minimálně. Občas tam něco z toho ulítne, jo, ale já taky musím říct, teda to, co on dokázal za pár neděl, za celý život. Jsem to neměl, no. Takovou lahodu. Ne. Ale vy si to nenahráváte, že jo, ty hovory. No, vy byste chtěla, abych si je nahrával a měl to pak jako důkaz? No, důkaz ne, že? Ne, tak já netušil, že tady budeme mít kauzu Nečas, to bych si to možná nahrával, ale ne, to jsem neslyšel, ty výrazy mě zaujaly teda. A i to jako... jeho reakce, studoval jste to trošku z dramatického hlediska, to je strašně zajímavé. No, samozřejmě, no. Jak on posadě na dávek řekne, že jí miluje. Je to tak, no. Koukal jste na to, já jsem to ještě točil dvakrát. Je to tak. A i jsem si to zkusil takový... přehrát, no. Jo. No, taky... jeho teda. Jeho. Jo. Je fakt, že ona je furt v jedné rovině, že jo, to je takový nezajímavý. Mají nezahrajete, jako no. To musí hrát baba, ne. Že jo, to musí hrát. Ale jeho jsem si zkusil, on má na konci jenom jednu větu, to by se dalo inscenovat. To je pravda. No, já jsem o tom hodně přemýšlel, protože já se věnuju tomu, čemu se říká dokumentární divadlo, taky hodně, že jo, a tohle by bylo skvělý, no. A spíš jsem myslel na Čtvrtníčka a Slábu, jsem jak dělali ty odposlechy, že jo, Ivánku Kamarádi. No ale že by Čtvrtníček dělal Naďovou? No, to jsem spíš Slábu se, že je to blízký tý Slábu si, jo, to je pravda. A Slábu se jí podobnej trošku, jo. To by šlo. Tady myslím vůbec, ta česká politika v tom je jako jediný kouzlo, ona je přínosná pro dramatiku, pro dramatizování. Ona je velmi scénická. No. Scénická, jo. Ten kymácející se Zeman, kde to máte? No. Takový novej Orloj v podstatě. Kde to seženete? To jo, no. To můžete do Pakistánu, nikde to není. Tahle Naďovka, že jo. To je, prostě... je to fakt, že zdroj je to dobrý, no, ale zase ono by to potom svádělo to číst jenom jako parodii na politiku, což... No, že bychom ještě hladově čekali na tyhle kousky a radovali se, že máme no, jako no. Co dělat. No, ale tak vás to, vy se tím taky zaobíráte, ta dokumentární divadlo. No a co máte za plány ještě? Teďka? No, máte nějaký svůj... No, teďko budete hrát, mě čem jsem koukal? Jo, no. V čem? Neděli takový, jo, no. Jo, ne, protože jsem přemýšlel o tom, co budu dělat, o tom jsem chtěl povídat, no, spíš. Tak jo, tak, než tak o tom to hraní. Řekněte, dobře. To je zrovna, se týká archy, že to bude tak v arche zkoušení, jo, no. V září, a to bude s Ostopětkou, mám logo. Ostopět, ano. Ostopět skupina. A mělo by to být o Marzu, protože my jsme strávili 3 týdny uprostřed pouště v Utahu v takovém simulátoru marzovského habitatu. Jo, habitat je co? Habitat je jakoby stanice. Nebo obydlí. To takový, obydlí. Obydlí, no. Tak vy víte. Ne, já jsem se zeptal jenom kontrolně. No a zážitky jako z toho, z takový opravdu uzavřený simulace s omezenýma možnostma vody a jídla. A jak dlouho jste tam byli? 3 týdny. A vy jste byli 3 týdny v tom habitatu? V tom habitatu a ven se mohlo chodit ve skafandrech. A jak daleko se dalo dojít tam? Jako, no, že jste přišli do města ve skafandru? No, ono tam žádný město moc není, nebylo. Jo, není, no. Utahu, no. Asi za hodinu bylo Hanksville a to bylo takový karavany u zatáčky a byla tam benzínka. No, moc daleko to nešlo, bylo to ve skafandrech, který jsme si vyrobili tady předtím, nechali vyrobit a zjistili jsme, že hodně jsou takový neprůdušný, že tam ještě musíme udělat nějaký dírky. Jo. No a pardon, to jste si nechali udělat jako jen tak plážo, anebo jako opravdu skafandry? Ne, opravdu jsme se snažili, aby vypadali dobře. No vypadali, ale jako bylo z papundeklu, nebo to bylo opravdu? Ne, z papundeklu nebylo, to by myslím nešlo, ale byl z takový látky, která se používá na žehlící prkna, z takový stříbrný.
proti jako ohňový. A v tom byl Molitan. Jako ne, jsou to jako, nejsou to funkční skafandry, samozřejmě, že by tam člověk měl jako life support system, to ne. To ne. Ale vypadali moc dobře. No, on se tam totiž ještě během toho natočil film. To byly takový trošku Teletubbies, nebo něco takový. Teletubbies v útahu. Teletubbies. S trochu větším tělem. S většíma tělama. A vy máte chvílema nádherný život, člověče. Hele, moc ne, bylo to extrémní, no, hodně. No. A máte nějaký stresy někdy nebo něco takové? Stresy? Stresy. No. Hodně, furt. Vy máte, víte, co to je? Myslím, že jo, no. Jo. No. Jako svírá vás to nějak? Svírá, jo. Tady hodně. Jo. No. Taky to máte? Ne, vy vypadáte, že jste o to nezavadil zatím, ale... to ne. Proto se tak ptám. Ne. Nespavost znáte? Jo. No ne, protože člověk má takový pocit, že jste takový dítě štěstěný. No, tak asi... Já mám ještě raleju, jo? Jo, ještě jo. A já si dám nějaký prášek asi k tomu. Jo? No, no ne, tak člověk, že si říká, ve vašem věku lezdo nespí a má stresy a práce a uplatnění a takový. No tak vy učíte, hrajete, režírujete, ještě si studujete na Marzu, tadyhle v útahu. No, ne, tak on je to vlastně jako to lze brát pozitivně, že člověk má víc času, než míň. To je zajímavá myšlenka, co jste řekl. Že člověk má víc času, než míň, ale bylo by potřeba, že jste mě to malinko vysvětlil, protože nevím, jak jste to myslel přesně. No, že jako já nepotřebuju moc spánku, takže to je dobrý, takhle, že... No, jak jsem se ptal na tu nespavost. No. A vy jste nespavej typ, jako? No, nějak jo. No, kolik hodin spíte? Tak jako to je tak různý, to je to... No to každý spí různě, ale v průměru, tak abyste měl pocit, že jste opravdu vyspali, tak kolik hodin potřebujete, tak v průměru. A to já úplně tak nemám pocit, jako vyspání, jako nikdy, ani vlastně úplně usnutí, a tak jako tak... Vy jenom tak ležíte, jako zlehka, no, nebo? No, taky to jsou taky zajímavý, jako stavy. Prosím? Ne, vy máte místo spánku zajímavý stav? Čili vy v tomhle máte taky nějaký štěstí? My jsme všichni v bezvědomí a vy si žijete, čověče. Ty brďo, no vidíte, vlastně k tomu musím takhle přistoupit. Ne, no někdy spím dobrý, někdy jako někdy 6 hodin, někdy 5, někdy 3, někdy tak různě. No, chcete jmenovat víc číslovek ještě? No. No ne, ale takový jsem myslel průměr. Co máte vyzkoušený, že se vám to tak zdá akorát, nebo to ještě nemáte odpozorovaný? To je hrozně těžké, to se mění, že i s věkem, to taky znáte, ne, určitě. Že jakoby... No, to jako... rozhodně. Zaprvé znám věk, tím pádem. A je potřeba míní, ne, když jako člověk stárne, toho spánku spíš. Já nevím, jak kdo, já ne. Ne, jako kolik tak máte, že abyste byl dobrý? 8. Přes... 8. Ale víte, proč to je? Já jste ještě mladý, víte. No. To nemůžete být i starý, ale musíte mít ty serotoniny, když se vám nevybavujou. Nevybavujou tady v mozku. Nevyplavou. On přijde pan Stránský, ten neurolog, on nám to vysvětlí. On nám to řekne, serotonin, jo, ale hlavně melatonin. Teda. A melatonin? Tady se vám to tamhle to, jak se probudíte, protože mozek nemá co dělat. No. Ale když jste radostnej pořád jako já, tak chrápete jak dudek. Ale to okolí je znechucený potom. Vy teda, kromě toho učíte, režírujete tanec, alternativní divadlo, teď dokument, tak máte ještě nějaký obor, který jsem tady nestihl postřehnout? Tak loutkový divadlo trošku. Loutkový divadlo. A to taky ještě pořád děláte? To dělám, taky jsem dostal cenu v loutkovém divadle, ale za představení, kde ta loutka je asi na 20 vteřin. Takže já nemůžu říct, že dělám loutkový divadlo, protože moc tam ty loutky nejsou. Ale učím na loutkový divadlo bez loutek zásadně. No, je to spíš takový žánr, který se tam nějak objevuje prostě. Ale jako jsou tam, nebo třeba s těma rekvizitama se nakládá, ty objekty tam hrajou nějakou roli. Je to loutkový, ale ne v tom figurativním klasickém slova smyslu. Takže ještě loutkový divadlo, no vidíte, to jsem... Tak já učím, ona ta katedra se jmenuje katedra alternativního loutkovýho, takže já úplně nemůžu dělat, že to neznám. No to je jasný, ale... No a ještě něco? Ne, no to je všechno, ale to je všechno divadlo, že jo, to je všechno z jednoho proudu, to není jakoby tisíc. No, ale to není tak, je to jedno z jednoho proudu, ale to jste ohromně plodný. Ne. Myslíte, že tak budete plodný v tom soukromí? Nevím, zatím nic moc v tomhle směru. No, no a tam máte nějaký koncept taky, jako že si děláte nějaký plány životní, jako, nebo že pojedete do zahraničí, dneska jsou takový trendy.
No, moc se to taky nesnažím, moc do budoucna, jen taky stresuje, ono to pak nevychází. Stresuje to, no. Takže to necháváte takže trošku. To nechává, ale jako jo, to tam, mám tam, jako taky chtěl být plodnej, to... Jako, to bych chtěl to, každý. To, a ono to nejde, protože vždycky všichni spí, že jo? Vedle mě. To je jako váš problém. To, no. No, dokonce nevím, jak to řešit, tenhle váš problém. Ne. Leda, no tak ale vy jste říkal, že doma nejste jenom... No, tam jsem jenom v noci, no, ale právě všichni spí. To většina lidí takhle spí v noci, no, ale tak záleží, čemu taky říkáte noc od kdy, že jo? To je pravda. No, ale tak vy přijete z divadla, no, tak to přijdete v 11, ne? No, nejdřív, že jo? Nejdřív. No a taky si máte partnerku herečku, ta je v noci ve svém živlu, ne? Ne, úplně teďka. Tak je to takový klidnější typ. Ona je klidnější, ty takový malinko do Slavíka jako raního. Taky. Jo, to u hereček není tak dobrý, oni jsou pak večer unavený. Ona je tanečnice, spíš než hereček. Ona je tanečnice, no. Aha. Takže už má trénink ráno. Jo, no jo, oni mají trénink, no. No tak budete se občas muset vrátit dřív domů, no. Jo, já teď už chodím docela. No chodit nestačí. Jiří Havelka.